A vítám vás dalšího videa. A teďka jsme tady zase, tak, jak jsme se z názvu mohli všimnout, tak se dneska bude jednat o moji sbírku bankovek, kterou mám tady. Za celý dva roky jsem jich nazbíral docela dost. Jak jste se mohli všimnout, tady vám nemohli, protože je to špatně napsané. On jsou nějaký plagátky, tam to je Jamny Games, to je Jamny plagát, tam to prostě, tady to na to ukazuju. Jo, tak to je ona. A jinak já už bych se přesunul k výběrku. Já vám to teda ukážu. Se to teda bude vidět na kameru, a to teda otevřu. A mám tady pár nějakých stran, na kterých jsem už nic nedělal. Jo, tadyhle. Mám nějaký bankovky. Tady taky. Tady taky. Samozřejmě většina jsou staré bankovky. Jo, a potom jsou ještě tam, ty jsou moje nejvzácnější. Jsou ještě z první světový. Tak, jako první začneme s touhle bankovkou. Já vám ji hnedka ukážu, co jí vyndám. Ani nevím, jestli že ji mám vůbec. Já už jsem na té bankovky. Je to teda, měla by to být ruská bankovka. Vypadá takhle. Můžete se na ní podívat. Jinak, jestli chcete nějaké bankovky, vám přinesu klidně nikdy. Nevím, jak já nemám vlastně přinést. Tak, jak vypadá? To je první. Jako druhý. Takovou bankovku vám jen to ukážu. Pane bože, dělej tam ty bankovky. Tyhle všechny bankovky. Jo, se vám nebudu říkat, co to vůbec je, protože by to zahodilo strašně moc času. Tam si mám další. Jo, jsou to prostě bankovky. Mám plno, z některých ještě pamatuju, jak jsem je nacházel. Takže dneska se koukneme hlavně k těmhle s těm bankovkám. Ježiši, mi to padá. Tak, jako první mám tady první bankovku, která vypadá takhle, je na to Masaryk. A je to z roku, je to Republika Československá, je tam nakreslený Pražský hrad, tadyhle. Je to opravdu stará bankovka. A nevím, jestli z jakého to roku. Padělání stovek se trestá podle zákona, to je i na nových, myslím. Nevím, jestli tam je datum. Asi ne. Ale je to hodně stará bankovka. Tohle si možná lidi, kteří mě asi nesledují, ještě pamatujou, protože tohle... Desať. Protože tohle je trochu novější, to už je jsou už ty 70. 80. léta, to už je poměrně nový. Takže to bylo vlastně to platilo do roku, myslím, že 1992, tuším. Nevím, a je tady možná někde Státní banka Československá, jo. 1986, to je datum. Tohle. Tak, jako další bankovku tady máme nějakou, kterou vůbec neznám. Vypadá nově, možná asi bude úplně, ona je ještě nová, ještě ten chrastí, či je nová. Myslím, že platí. Nevím, ale myslím si, že platí. Je to 10 nějakých, nevím, co to je. A já tam nakreslím jakýhle pán. Jako další, tady máme klasický dolar. Dolar, klasickou 100 dolarovku, která už neplatí. Jo, je to starší, tam se bílý dům na tom. To 100 dolarovka, tam se na tom nakreslený, ne Lincoln, ale to nevím, kdo to je. Jedno, možná to někde napsaný. Nevím, to nepřečtu. Tak, je to 100 dolarovka. Tak, jako další tady máme tohle, to je Jan Hus někde, to je na tom Jan Hus,
Vidíte, Janus Strocnova nemá oko. To je 20 korun, to je taky docela poměrně, myslím, že nový, není tak starý. No, to není úplně zajímavá bankovka. Jako další tady máme už takovou opotřebovanou jednu dolarovku, která je sice stará, ale furt platí. Takže je docela dobrý, jak když už je zase slepená, ale že to už by asi moc neplatilo, ale jenom takhle z takového. Tak, jako další tady, máme tohle, který to je hodně, to je bankovka z pozůstalosti, je to hodně starý, ale hodně starý, to je myslím, že ještě před první světovou válkou, si myslím. Musí to být teda hodně, v tom bude plno vzpomínek. Pak tady máme nějakou novou, zase to je prostě, podívejte se, teroristická bankovka. Ne, prostě je nová, je už je prostě nová, není, furt platí někde nevím, dívejte se na ty znaky, tam všude to vůbec ne, nevím, nějaká 100, nevím. Jo, islám, to je islám, ne, ne to je náboženství, nevím, to je nějaká, to je prostě na islám nějaký, nevím. Tak, jako další tady máme další dolar, který ale není americký. To nevím. Mexický dolar. No to je vlastně Amerika, ale je to prostě mexický dolar. Je to mexický dolar, tak to vypadá. Nevím, co to ještě platí, možná ještě jo. Tak, jako další tady máme takovou pozůstalinu. Je to česká bankovka z první republiky. Je to 5 korun. No nevím, korun, nevím. No vidíte, je to teda ve stavu strašným, je to úplně malinkatý. Tak, jako další, proč já to vůbec nestřihám, nevadí. Jako další, tady máme tuhle asi ruskou, ne. To je francouzská 100 dolarovka podle mě. Francouzská 100 dolarovka, nevím, ne 100 dolarovka, ježiši, co to říkám, prostě 100 peněz. Jako další, tady máme tohle, tak to už naprosto nevím, co je. No, tady máme tohle, a pak tady máme, tohle jsme už viděli, jo, tomu jsem chtěl, k těm starším bankovkám jsem se chtěl vyhlasat. Tohle je 100 něco, je to marka nějaká, myslím, že 100 marek je to obrovská bankovka. Pro porovnání s mojí rukou. A klasická bankovka je třeba takováhle. A tato ta bankovka je prostě obrovská. Poznejte, obrovská bankovka. Jak, to je moje hodně vzácná, jedna z nejvzácnějších, kterou mám. Asi poslední, to je vlastně moje poslední bankovka, kterou jsem dostal. Teď už jsem je přestal sbírat, protože jsem je vždycky dostával za nějaký, třeba když jsem pracoval, nebo prostě někde, tak jsem je vždycky dostal. Od mýho táty, ale pak se s mámou rozešli. Ne, dělám si srandu. Ne, nedostávám se od táty, dostal jsem to do od táhlýho přítele. Tak jako další tady máme tohle, to je 50, nevím co. A je to teda slovenský. Když se u nás rozdělili, tak měli tohle. Je to ještě poměrně nový, no. Asi jo. Je to 50. Co tomu rozumíte. Tak, pak je tady tohle. No, to je taky hodně starý. Jo. A tohle je taky ta nějaká, ta, který nemůžu nic dodat. Pak tady máme tohle, taky hodně starý, to bude takový z druhé světové války, nevím. Taky spolu z toho. Je to asi od krve, je to trochu červenější a je to od krve podle mě. Protože podle mě někoho zastřelili třeba. Zadržitý velká někoho zastřelili a tohle to po něm zbylo. Někdo mu to vzal prostě z kapsy. Tak, tady máme zase tohle. Taky hodně stará bankovka, 10 něco. Asi německá zase. Pak tady máme, tohle u nás natáčíme 9 minut. Pak tady máme náš šetě banky československé. Jo, tak on se vypadá. Tak, jako další a asi z posledních, tam máme ještě jednu korunu. To je česká prostě klasická. A potom tady máme moji nejoblíbenější, to je tato.
To je zelená. Kolik to vypadá. Je poměrně vzácná. Kolik to vypadá. Tak, to nebyly zdaleka, ale zdaleka všechny. To nebyly zdaleka všechny bankovky, které mám. Ale byl to taková čtvrtka bankovek, který mám. Tak, a jinak, než se s vámi rozloučím, bych vám chtěl strašně poděkovat, že jsme dosáhli hranici 18 odběratelů. Je to vlastně pro mě to strašně moc. A jinak proto vám Ježišmarja. Takže lidi, kteří se na mě koukají ve škole, taky můžu za těch 18 odběratelů, jenom ty, který mi odebírají teda, jim dát jeden takovýhle náramek, na kterým je napsáno Johnny Games. Ještě není teda, počkejte. No, já se s vámi pro dnešek loučím a čus!